Krásný den, ahoj. Zdravím všechny příznivce zdravé kůže, která vzniká ve zdravém těle, duši a mysli. A dneska tady mám tu čest se zeptat na pár otázek Marušky Dorotíkové, která je zakladatelkou a přišla z vizí tedy dermotrichologického centra u nás v Rožnově. A tak jdem na to. Ahoj. Ahoj. Já vás také všechny zdravím. Tak jo. Tak Maruško, kdo jsi? Jsem Marie Dorotíková a jsem průvodce na cestě ke zdravé pokožce a krásným vlasům. A kdy poprvé k tobě vlastně vize nebo nápad nebo takové to nutkání přijít s tímhle konceptem v tomto kraji vlastně přišla? Pamatuješ se na ten moment? Já nevím, jestli se to dá takhle jako úplně specifikovat nebo úplně jít do toho prvního momentu, ale celá vlastně cesta celým mým životem vlastně mi dovedla až sem. Ale samozřejmě byl ten moment, kdy jsem si řekla, chci to posunout někam dál, to, co dělám, a chci to rozšířit do takového vlastně pro mě v té době ani nepředstavitelného, kam až nedávala jsem si takové ty hranice, tak takhle bych to chtěla, ale věděla jsem, že chci jít touto cestou, a tak jsem se na ní vydala. A co vnímáš zatím za ty léta toho, co to vlastně žiješ společně s náma, ten tvůj sen, jako největší přesah tady vlastně tohodle projektu, tady celého tohodle nápadu? Největší přesah? Já, když si tak jako... Já jsem ještě donedávna neměla asi ani ten prostor si jako sednout a rozhlídnout se kolem sebe vlastně na tu práci, která je už za mnou, za kterou se já můžu otočit. A nedávno jsem nad tím přemýšlela vlastně, že když jsem fakt jako chvíli seděla, tak jsem se tak jako rozhlídla a nějakým způsobem ten pocit tam, takový ten hezký tam je, s tím, že vlastně jsem neskončila ještě s tou mojí vizí vizí, s tím pocitem. Já jsem velmi intuitivní a pocitový člověk, takže já se pro něco rozhodnu a vlastně už v té chvíli, kdy mám tu myšlenku nebo se pro něco rozhodnu, tak už jsem zase 3 kroky někde vepředu a už vlastně beru to jako, že se to děje. Takže... Úplně nevím, jestli jsem ti odpověděla úplně dostatečně. Ano, ono jsou to jako košaté otázky, ale zároveň v nich vnímám jako úplně všechno, co potřebuješ sdělit. A když už se tohleto vlastně děje, tak kdo vnímáš, že se tě nejčastěji jako nachází, kdo tady za tebou nejčastěji přijde? Po případě pro koho prvotně jsi říkala, že bys tady ráda byla s těmi všemi službami, které máš? Tak začnu od konce. Když jsem tohle centrum otvírala, když jsem ho tvořila, tak moje jediné velké přání bylo, aby vlastně, když kdokoliv tady otevře ty dveře k nám, aby vlastně najednou cítil ten klid a ten klid. Takové to bezpečí a to, že se cítí jako krásně. Jo, že vlastně vypne, že vstupem k nám vlastně úplně nechává za těma dveřma všechno, s čím přišel. Takže tohle jsem si přála. S tímhle jsem to tady tvořila. Nebylo nějaká vizuální představa, ale tvořila jsem to pocitově pro každého, kdo vlastně, komu se my máme dostat do té cesty. Takže jsem neměla stanoveno, chci pro toho, vůbec ne. Ale mám to nastaveno tak, že opravdu s kým se mám potkat, tak s tím se potkám a vzájemně se nějakým způsobem budeme obohacovat na všech stranách. Takže je to spíš takové velmi otevřené a dává to takový jako trošku hlubší smysl. A nejčastěji mě navštěvují, to taky je takové, jo, že navštěvují nás různí lidé s různými obtíží, ale ve finále vlastně mají jedno společné, a to je to, že vlastně ta jejich duše není úplně šťastná a tím pádem vlastně ta kůže za ně vypráví ten příběh, s kterým oni za náma tady přijdou. A je to takové, že teď nedávno mi říkala klientka, že přišla tady s kůží a ne vlastně s duší, ale odchází úplně s něčím jiným.
Pro mě to není práce jenom s tou kůží, ale je to velmi komplexní a snažím se naše klienty vést tomu, aby vlastně tu kůži vnímali jako informaci, jako signál, protože je to mapa cesty naším životem a ta nám nikdy nelže. Tam se zaznamenává naprosto všechno a když už něco nám prozrazuje, tak nám to prozrazuje ten zdravotní stav a ten zdravotní stav je zase ovlivněný třeba hormonálním systémem a ten zase tou emocí, tím, co vlastně nás trápí vevnitř a je to takový vlastně, je to jedna velká taková spirála různých obtíží. Takže to velmi specifické, to od malých dětí po opravdu zralé lidi, jsou to ženy, muži. Jo, není to takové, že někdo má velké padání, někdo má opravdu velký problém s celou kůží nebo s kůží nad celým tělem, různé lupenky, seborejí, takové i netypické projevy různých obtíží, jo, co se týče na té pokožce, různé disbalance, které úplně nemají jasný. Na první pohled se zdají, že nemají jasný, jako co to vlastně je. Jo? Takže je to fakt jako velmi různé. A máme taky nebo nás navštěvují klienti, kteří si vyloženě tady přijdou odpočinout, které vlastně nic netrápí, berou to jako součást nějaké svého relaxu, dopřání vlastně sám sobě ten čas, to zastavení a něco pro sebe, protože i ta kůže je fajn, když chodíme na dentální hygienu, tak i třeba v období jara a na podzim vlastně udělat si nějakou prevenci a to se týče jak vlasové pokožky, tak pleti, takže je to fakt jako velmi, velmi různé. Každý vlastně, kdo už navštíví naše centrum, tak tady má nějakou cestu, ať už je to v přírodní čínské medicíně, ať už je to u našeho kolegy přes léčbu dotekem, nebo u nás celé dermotrichologie, je to velmi specifické, takže každý tu cestu má, ať už chce něco řešit, nebo si chce jenom odpočinout. Úžasné, super, jsme krásně nahrála na další otázku. Zmiňovala si jako spirálu různých třeba obtíží nebo přání, někdy k tomu může být třeba jenom to přání dát si čas pro sebe. Tak já jsem zatím měla to štěstí tady poznat pár těch procedur z tohohle velkého vesmíru, který vlastně je velmi jako široký a hluboký. Hlavně to vnímám jako to správné slovo, tak jak to vnímám já. Tak na té spirále těch obtíží mohla by si třeba jmenovat pro představu konkrétně třeba pár těch odpovědí na ty obtíže, tady na té spirále toho, co tady vlastně Dermotrichologické centrum nabízí. Zmiňovala si vlastně tradiční čínskou medicínu, léčbu dotekem. Takže vlastně můžu jít úplně od té hloubky z té spirály. A pro mě je to právě jeden velký komplex a já jsem nesmírně vděčná, že můžeme našim vlastně klientům poskytnout víc, než vlastně si oni třeba představovali a donedávna třeba i já a tím nekončíme. A stále prostě pracuji na různých věcech. Takže vlastně pro mě, jak jsem říkala, pro mě je to pozdej svoji duši skrze svoji kůži. Takže začínáme, když půjdeme od spodní části spirály, kde vlastně to všechno začíná, tak tady máme skvělého kolegu, který vlastně má techniky, ať už je to raindrop, masáže, ale u něj je to hlavně o léčbu dotekem, má dar a ví, kam vlastně přesně má šáhnout na člověka, aby uvolnil emoční blok, fyzický blok. Jo? Těch technik je více, je to velmi individuální. On vždycky s každým člověkem si prvně sedne a až vlastně potom ten člověk k němu přijde třeba na raindrop a on mu řekne, dneska teda bych viděl něco jiného, ale vždycky dělá v souladu s tím, na co on sám, ten člověk je. Ať už si myslí, že je na všechno připravený, tak vždycky až potom pocitově, jak on s tím člověkem komunikuje, tak až v tu chvíli vlastně rozhodne, jestli ano, na to, co se objedná, půjde, anebo budou dělat úplně něco jiného a postupně ho dovede tam, kde ten člověk má být a ne kde chce být. Jo? Takže to je taková ta první fáze, zatím je schováno spoustu, ale to nechám na poznání každého jednoho z lidí. A navazuje to přesně od té duše do té fyzičnosti a samozřejmě je tam pořád ta duše a ta emoce, ty jsou vždycky, ale to je přírodní a čínská medicína. A tam je naše skvělá, úžasná Adelka, která umí nádherně zmapovat celý vlastně organismus, kde je jakýkoliv disbalans, ať už je to formou iridologie, přes jazyk, samozřejmě i vlastně jenom tou komunikací a tím mapováním, které ona je skvělá.
A vlastně následně ona nastavuje fytoterapii, kterou je pro toho daného člověka aktuálně potřebná a s tím potom kombinuje podle toho, co ten člověk právě potřebuje, ať je to akupunktura, moxování, uvolnění meridián a různé tady tyhle kombinace, které ona vlastně je schopná těmto lidem poskytnout, aby vlastně nejenom dali do kondice to fyzické zdraví, ale i to duševní, protože tam to funguje, tak je to vlastně takové velmi propojené, není to jenom to fyzické tělo, takže tam je ta další část té spirály. Pak jsem tam já, kdy vlastně, co se týče trichologie, když se objednáte na trichologii, tak u nás je vždycky první, nebo když máte nějaký problém, tak doporučuji vždycky diagnostiku, kdy se spolu pobavíme vlastně, co vás trápí s tou kůží, co konkrétně. A já si zase mapuju i vlastně, mi stačí ten pouhý pohled někdy na tom pokožku, ona mi hezky vypráví ten příběh, ale takhle si to jako zmapujeme společně. Já hlavně vysvětlím, jak ta kůže uchopitelně funguje, co vlastně ona potřebuje a jak vlastně postupovat dál. Podíváme se i kamerkou, která nám prozradí ten aktuální stav, ten, který třeba úplně pouhým okem nejde vidět. A vlastně následně nastavujeme péči, ať už u nás nebo na doma. Takže co se týče potom té části kadeřnické, nebo ještě když v té trichologii, tak tam už jdeme tou péčí vlastně individuálně, je to velmi individuální. U každého záleží, co zrovna má. Každý má jiné boty, každý si ušel jinou cestu a není to tak, že nějaká péče je nějaký můstr, ale vždycky na každého je to jinak mícháno, jinak vlastně postupujeme. Jo? I když se zdá, že je to stejné, ale je to velmi individuální, takže tady je vlastně ta část té kůže, kdy vlastně, když už je třeba i ten akutní stav zkomfortnění, ale pro mě je velmi důležité, když ten člověk se opravdu rozhodne a chce, nejenom, že chce mít tu kůži zdravou, ale ta kůže bude zdravá, když ta duše bude šťastná a to tělo hlavně bude taky zdravé, že jo. Takže když se rozhodne a chce jít tou cestou, tak my vlastně společně spolupracujeme, tak je to skvělé, protože ty výsledky jsou nádherné a je to rozhodnutí tady tohodle. Takže pokud někdo přijde a má vyloženě jenom to, že chce nějaký tam produkt, aby mu to vyřešil, tak to nefunguje. Ono sice zkomfortní se ten stav, jo, můžeme dělat, aspoň by se to třeba nezhoršovalo, ale samozřejmě, když se bude zhoršovat ta emoce a to fyzické tělo, tak se bude i zhoršovat ten stav s tou kůží. Takže tam je to velmi individuálně. To vždycky mluvím na rovinu s těma lidma, říkám jim to tak, jak na co oni jsou připraveni, aby věděli, že opravdu je to v propojení. Ne všichni na to slyší, ne všichni to chtějí slyšet, ale to je na každém z nás. A jako na každém z nás, jak vlastně se rozhodneme, co pro to naše zdraví chceme udělat. A pak tady máme i kadeřnickou část, kde vlastně ale v souladu zase s tou nějakým způsobem, s tou přirozeností a s tím vlastně nějakým příjemným vlastně vstupem do toho vlasu, tak tam vlastně pracujeme. A opomněla jsem maderoterapii, kdy vlastně pomáháme tu kůži trošičku na tom těle zase dávat do nějaké jako hezké pohyby, to elasticita, je to i pro sportovce a podobně, takže takové. Ale i tady vlastně ještě je ta maderoterapie. Napadá mě ještě, co kůže a pleť. Vlastně, když já tady přijdu, chci si odpočinout, je tady i tohle spolu. Na to jsem taky zapomněla. Já zapomínám teda na spoustu věcí poslední dobou. Ano, já jsem zmiňovala trichologii, ale dermotrichologii jsem vůbec nezmínila, takže vlastně tady dáváme do kondice kůži celého těla. A nemusí být vůbec problematická. Máme tady právě i tu kosmetickou část, kdy vyloženě esteticky si jdete odpočinout. Spletí, pravidelnost Zuzka je velmi šikovná, nebo šikovná je prostě úžasná. Ona ví přesně, i nastaví, je schopna nastavit vám i postup, i přímo toho kosmetického ošetření, že si dáte dopředu i nějakou cestu a budete vidět, co. Teď fakt jako jsme se hodně zaměřili i na naše klienty, kteří opravdu nemají tu nějaký problém, ale chtěli by k nám chodit na kosmetiku, ale úplně nepotřebují jako řešit tu hloubku úplně, jenom, že fakt jako vypnou, jenom prostě, že ho trošku vypnou i na tom obličeji a takhle, takže v souladu samozřejmě se vším a právě tam je hodně ten dotek nastavený, ale i péče, která je vhodná
a ta pokožka si ji zaslouží, ta pleť. Takže ano, máme tady i tady tuhle část. No co jsem zapomněla? Hezky. Super, takže pečování z dřeven. Ano. Ano. A když si, Maruško, zmiňovala tu hloubku, tak je mi jasné, že se tady denně dějí různé zázraky, nebo se setkáváš s různými příběhy. Někdy to může být prostě jenom cesta toho, jak se žena muž kdykoliv rozhodl prostě udělat den pro sebe a tak to je. A nebo tady opravdu někdo může přicházet s diagnózou, která mu může limitovat život a může mu znepříjemňovat každý den. A vlastně jsou to možná někdy i případy, kdy je to fyzicky třeba bolavé onemocnění kůže. To je z toho, co jsem vlastně zatím viděla na sítích, různé jako proměny. Napadá tě úplně anonymně třeba nějaký příběh konkrétní z poslední doby, po kterém si přišla vlastně domů a řekla si, tyjo, tak proto to dělám. Takových za poslední dobu bylo více, ale i takových těch, kdy si fakt jako přijdeš domů a úplně si říkáš, tyjo, jako máš to v podkůži. Víš, že snažím se jako se toho zbavovat, ale někdy ty příběhy jsou tak silné, že ještě, a to se mi stalo nedávno, fakt jsem několik dní na to myslela, ale to se mi dlouho nestalo, protože se opravdu o toho snažím jakože nechat prostě, nebrat si to k sobě, ale někdy je to velmi silné. Některé nemůžu úplně zmínit, že by to někdo jako mohl vnímat, že ví přesně, ale měla jsem paní, která vlastně ona už má nějaké onemocnění, jo, takový, jak už má nějaký velký proces, přesně jak se říká bolestivost, jo, že nekomfort, ona sama psychicky z toho byla velmi špatná. Přišla tady i vlastně, to se nám občas stává, že přichází s parukou v tašce, že si myslí, že vlastně odejdou bez vlasů. A vlastně už to bylo takové, že si tohle nepomůže, tak jako už asi nic, jo. A obešla všechno možné a fakt jako když jsem to viděla, tak já vždycky ke každému přistupuji s takovou fakt jako velkou pokorou a nikdy nevím, co nám ta kůže jako bude vlastně vyprávět dál. Ale tuhle paní jsme dělali 5,5 hodin a povedlo se. A to byla obrovská krusta na vasové pokožce a vůbec jako než se dost jako s tím respektem, co nám vlastně ta kůže dovolí a vlastně ví, že prostě je tam nějaký věk, je tam nějaké zdravotní omezení, oni jsou tam nějaké léky a tak dále, tak prostě musíš s tím pracovat zase trošičku jinak. A když přišla po tom měsíci, no tak jako fakt tam byl takový jenom jakože nádhera. Těším se na něj teď, jak přijde, jo? Nebo teď jsme tady měli pána a já říkám Zuzce, ty prosím tě, s čím vlastně ten pán tady teďkom byl? Já jsem nějak nezaznamenala, nemohla jsem si vybavit, protože já ho ošetřovala jednou, u Zuzky už byl 2krát a já jsem si jako myslela něco a ona mi říká, no prosím tě, on měl normálně, já jsem si taky to vůbec neuvědomila, ale protože nám projde fakt, jako nám tady denně projde spoustu lidí a úplně a když jsou to silné příběhy, tak na to nikdy nezapomeneš a když jsou to takové, jako že v těch silných příbězích pro ně taky silné příběhy, vůbec nechci říkat, že něco není silného, tak úplně jako ti to jako nepřijde. A, nebo já už jsem v tom takovém, že už mi nepřijde asi nic. Jako, ale on měl areátu, říkám. Jako, areáta jsou vlastně lokální místa, které jsou bez vlasů, jo, na vlasové pokožce. Tam je nejistý vlastně, proč vlastně to začalo, jak to bude vlastně pokračovat, to nikdo nikdy neví. A on to měl zarostlé. Jo, a uplynuly 3 měsíce a on to měl zarostlé, jo, podrostla nádhera, tak pak jsem dělala fotky, říkám Ježiši, a to jsem měla fakt náročný den a zrovna tady tahle informace říkám, jo, skvělá. A ještě jeden případ a to byla holčička a tam byl hodně velký příběh
zdravotní komplikace obrovské. Přišla hubená, nějakou jako nezdravá barva a tak dále. Společně jsme došli k tomu, že tam budou nějaké určité komplikace zdravotní. Maminka mi to pak potvrdila, psala, že opravdu, že tak, jak jsem říkala, že takhle to bylo, takže nastavilo se nějaká péče zevnitř a vlastně neměla areátu, ale úplně totális, neměla obočí, nic. Ale co pro mě byla úplně výhra, a to jsem fakt jako měla úplně jako, že fakt jsem musela jít a měla jsem slzy v očích. Když za tu dobu, co k nám chodila, tak najednou ona byla taková jako, že jo, že a přišla a dobrý den a ty taková jako už plnější, nádherná barva, prostě úplně jiná energie. Neměla teda vlasy, ale tam to není o tom, že o těch vlasech v tomhle případě, tam jde o to to tělo dostat do kondice a tu kůži následně hlavně taky, že jo, aby to prostředí potom mohlo, aby bylo to nejlepší, když se rozhodne to tělíčko, že už má dostatek energie a je schopno tu energii dát do toho estetičná, jo. Takže a teď jsem se podívala toho kamerku a viděla jsem, jo, že to tam jako je, že ty vlásky jenom prostě je čas, kdy oni prostě potřebujou. Tak to bylo fakt takové to, že to není o těch vlasech, ale tohle vlastně je mnohem hlubší vlastně takhle malé holčičce se schopný vlastně jako úplně vlastně změnit. Vlastně ona fakt jako byla hodně nemocná a najednou vlastně jednou návštěvou se začalo vlastně otevírat dveře do dalších dveří a vlastně ve finále, jo, že vlastně to není to, že my tady uděláme něco s tou kůží, ale když přidáme určité informace a víme, kam je vlastně potom nasměřovat, tak vlastně je to úplně, jo, takže jako za mě úplně jsem vděčná, že můžu něco takového dělat. To rozhodně. Připravovat cestu pro všechny triputníky života. A věřím, že těch vizí je určitě spousta, které tě ještě čekají, že vlastně tohleto, jak jsi zmiňovala, je teprve začátek, ale je třeba už teď něco, co by si chtěla třeba prozradit nebo jako naťuknout, jakým směrem třeba můžeme čekat tvoje další jako kroky, míle. Asi ne. Dobře. Já, i když jsem stavila tohle centrum, tak ještě než jsem otvírala, tak to skoro nikdo nevěděl. Jo, stavila jsem to 3 roky. A předtím jsem to nějakou dobu jako nějaký způsob měla v hlavě a pracovala jsem na tom. Takže já do poslední chvíle téměř neříkám. Mám k tomu nějaké své prostě, asi to nevím, proč to vlastně tak mám, ale je to můj pocit. Takže neříkám, jenom vím, že těch mých jako přání, anebo to, co cítím, kde bych se chtěla ubírat a co by vlastně mělo být ještě součástí nejenom centra, ale i dál, tak je toho opravdu hodně a doufám, že to za ten svůj život, který věřím, že bude hodně dlouhý, zvládnu. Těšíme se na to, co všechno nám tady ještě ukážeš. A my s tebou. Chtěla jsem se zeptat závěrem rozhovoru. Vlastně zaznělo tady spoustu jako zpráv, které nebyly jako jenom po povrchu, šly fakt dost hluboko, takže to nechám ještě tak jako rezonovat ve všech, ale je něco, co bys si chtěla, aby dneska ještě zaznělo. Může to být cokoliv, může to být nějaká message pro kohokoliv, kdo to teďka poslouchá a nepotřebuje jenom věta pro tebe. Já bych ti chtěla určitě poděkovat za tvůj čas a asi, aby každý si uvědomil, že je na prvním místě. Že nikdo jiný není na prvním místě a že pokud nezačneš vlastně mít rád sám sebe a dávat sobě ten čas a to, co vlastně ty potřebuješ a necháš ty hranice vlastně nabourat někým jiným, tak potom je to takové komplikované všechno. Ale spíš, než bych řekla, co potom se děje, to asi jako ne, ale spíš obráceně, že je velmi důležité být sám sobě nějakým způsobem pro sebe na tom prvním místě. Ať už to každý uchopí jakkoliv, si tam dá sobeckost nebo nesobeckost, to už je úplně jedno. Ale máme tady z větší části klienty, kteří opravdu si neumějí dopřávat ten čas a dávají právě ten čas a všechno jiné pro
pro ostatní a nechávají se až někdy na 3., 8., 10. místě. A pak vlastně trpí, protože nejsou šťastní, protože vlastně najednou zjišťují, že nemají to naplnění, co by chtěli, ale vlastně neví, jak dál. A je to takové, že vlastně se bojí vlastně dát sobě něco, aby vlastně si o nich nikdo něco neřekl. A ono se pak spouští a vůbec si neuvědomuje, co se tím všechno spouští. Takže aby vlastně každý našel tu cestu sám k sobě. Aby věděl vlastně, aby měl to ticho, aby se zastavil a najednou vlastně ta odpověď mu přišla. Ať je jakákoliv. Takže to mě se napadlo teď. Hauk. Díky moc. Děkuji.